Projekt úpravy vjezdů je hotov. Obří kostky s novým obsahem opět ozdobily město. Kronika města je na webu. Uzavírka vnitrobloku krátká. Projekt chebské radnice na úpravu frekventovaných vjezdů do města je prakticky hotov. Finální část akce, která se týkala 5 příjezdových míst, se konala u kruhového objezdu na křižovatce ulic Pražská a Ašská. Tak dá se říct, že zde doděláváme poslední opatření, které by mělo ten význam, tento kruhový objezd atraktivnit, takže bychom chtěli umístit v podstatě 3 banery, které upoutávají na vjezd do města Chebu. Jedny poutače vítají přijíždějící řidiče, na dalších je zobrazen známý špalíček s číslicí 950. V roce 2011 si město připomene toto kulaté výročí a hodlá na něj upozornit i tímto způsobem. Projekt za 1 600 000 korun začal v květnu a týká se hlavních příjezdových komunikací do města. V podstatě všechny vjezdy nebo větší část vjezdů, které směřují z obchvatu k nám do města, to znamená ze směru Karlovy Vary, Plzeň, Františkovy Lázně, jsme si vzali za své, abychom je opravili, abychom upravili tyto vjezdy a aby se staly takovým atraktivním vstupem do města, aby upozorňovali na to, že lidé, kteří k nám jezdí třeba poprvé, vyjíždí do města, které má nějakou určitou hodnotu, kvalitu a tradici. Město se stalo realizátorem úprav a následnou údržbu převezmou místní technické služby. Dříve měla tato místa na starosti krajská správa a údržba silnic. U kruhového objezdu u průmyslového parku překvapila některé řidiče dřevěná konstrukce. Tato stylizovaná stavba by měla upoutávat, tak jako je to všude jinde v cizině, jakoby na nějakou dominantu ve městě, která stojí za to. My si myslíme, že právě Chebský hrad s Černou věží, s Palácem císařským a s kaplí hradní jsou právě ty velmi významné dominanty města, které bychom chtěli našim návštěvníkům představit a tudíž ta konstrukce, která tam je, právě znázorňuje tuto Černou věž. Příjezd od Františkových Lázní má spíše parkový charakter a je osázen květinami. Obyvatelé a návštěvníci Sokolova mohou po roce opět spatřit obří dřevěné krychle obsahující umělecké vyjádření autorů i kolektivů. Akce s názvem Umění v kostce je součástí širšího projektu Nová tvář Sokolovska. My jsme z toho měli trošku obavu, protože je to, dá se říct, originální nápad, ale ty reakce byly vesměs pozitivní, protože ty lidi se zájmem se dívali na to, co všechno se dá vytvořit v rámci takového skeletu kostky. Loňský ročník měl soutěžní část včetně internetového hlasování. Ne všechny akce projektu Nová tvář Sokolovska ale měly takto bezproblémovou existenci. Příkladem může být botanická stezka v městském parku. Tak tam teda jsme s tím měli vážný problémy s tím vandalismem, protože jsme to museli dokonce tu myšlenku umístění těch tabulek před těmi stromy zcela měnit. Původně to bylo na takových ocelových nosnících a pak jsme to museli umístit na kameny, tak aby se s tím dalo nějak pohnout. Nicméně i poté nám to postříkali sprejeři, někteří jsme nachytali, takže to museli pak mejt, ale v dnešní době budeme muset uvažovat o výměně některých těch cedulek. Témata letošního umění v kostce jsou opět volná. K vidění jsou například obří brýle s pohledem na Staré náměstí, stylizovaná zeď nářků, různé konstrukce z kovů a umělých hmot. Okolo projíždějící řidiče snad nevyplaší obří moucha umístěná v areálu školy. Náklady radnice jsou přesto letos mnohem nižší. V loňském roce se jednalo o zhotovení těch kostek, což byl docela problém, protože takovéhle těleso o takové hraně 2,5 metru není tak jednoduché vytvořit tak, aby mělo dostatečnou tuhost, takže jsme do toho vložili zhruba 400 až 500 tisíc korun a letos se jedná pouze o vyzdobení těch kostek, takže ty náklady s tím spojené, ta vlastně odměna těm, co to dělají, je řádově nižší, řádu v tisíce korun. Radnice oslovila loňské tvůrce z řad školských a městských zařízení, zda by i letos měli zájem o spolupráci. A měli možnost buď teda dát novou výplň té kostky, nebo ji pouze obnovit, takže cena jedné kostky se pohybuje
pohybuje, nebo nové té výplně se pohybuje od 2 000 do 4 000 korun. Celkem je 30 kostek, takže částka by neměla přesáhnout 120 000 korun. Projekt musí radnice provozovat po dobu 5 let na základě podmínek dotace. Je tedy pravděpodobné, že se obří kostky objeví na některých místech města i v příštích letech. Kronikou města Chebu, kterou již od roku 1993 vede pan Jindřich Josef Turek, máte možnost od nynějška listovat přímo na internetu. Nejhezčí kroniku v kraji za rok 2007 digitálně nasnímanou a převedenou do formátu PDF si můžete dokonce stáhnout do svého počítače a kdykoliv se k ní vrátit i bez připojení k internetu. Jindřich Turek v pořadí 43. chebský kronikář je také amatérským malířem a tuto schopnost využívá i při práci na městské kronice. Ta je psána kaligraficky, hojně využívá barev a je doplněna ilustracemi. Zachycuje důležité okamžiky města, ale také různé zajímavosti a postřehy. K vidění je na webových stránkách města www.mestocheb.cz. Plnou uzavírku vnitrobloku mezi ulicemi Nová, Krátká, Palackého se rozjely práce na rekonstrukci tohoto dvora. Akce je součástí revitalizace části města od nádraží směrem k zimnímu stadionu. Přinese obyvatelům okolních domů na 50 rezidentních parkovacích míst. 8milionová investice má být podle plánu dokončena do konce listopadu letošního roku. Těžební dobývací prostor Skalná 4 se stal útočištěm pro kriticky ohrožené druhy obojživelníků. Jedná se o pilotní projekt stabilizace biotopu. Má název Jáma zelená a v roce 2007 byl vyhodnocen jako nejlepší projekt v soutěži Zelený most. Zde ještě jsou vyhodnocené zásoby takzvaného zeleného jílu, který se používá pro technické účely a předpokládá se těžba dál. To, co vidíme na obzoru, to jsou svahy toho původního jámového lomu, do kterých už těžba zasahovat nebude, proto je těžební podnik uvolnil pro rekultivaci. Jíly se zde těžily již před více než 100 lety. V místech, kde těžba skončila, byly po biologickém průzkumu a ve spolupráci s těžaři vytvořeny podmínky pro netradiční formu rekultivace. Vegetace zde byla již silně rozvinutá a proto se musely místo výsadby provést prořezávky a tím prosvětlit spodní patro. Profil svahů se záměrně neupravoval, aby nedošlo k porušení již vzniklé vegetace. V tomhletom klimatickém pásu by takový ten přírodní porost měly být acidofilní doubravy, to znamená dubový porost. Tak k tomuto směřujeme. Pochopitelně, že zde jsou i další druhy, ale které tady chceme vysázet právě proto, aby zde byla potrava pro další živočišné druhy, zejména ptáky. Těžba paradoxně pomohla rozvoji rozmanitého biotopu v místě, které je jinak obklopeno zemědělskou krajinou. V podstatě to zemědělství vyhnalo z krajiny právě takové ta mokřadla. Je to hospodářsky využíváno a ten prvek té těžby zde, pokud se rozhodl těžební podnik zrekultivovat ho na něco, co je blízké přírodě, je vlastně takovým ostrůvkem v té antropogenní krajině blízké, kde ta rozmanitost druhů sebe rozvíje a chceme tomu právě tím projektem pomoct. Stabilizace biotopu se uskutečnila také vytvořením 10 menších tůněk. Dříve provedený průzkum totiž označil místo za velmi cenné. Zjistilo se, že tahle ta lokalita je velice bohatá, možná nejbohatší v celém Karlovarském kraji na chráněné živočichy, zejména obojživelníky a plazy. Dobré podmínky pro nerušený rozvoj, rozmnožování a migraci tak získalo 7 kriticky ohrožených a 7 silně ohrožených druhů živočichů. Projekt je plánován na dobu 10 let.